Přibližně 40 kilometrů severně od Brna leží v malebném údolí na soutoku dvou řek, Svitavy a Křetínky, město Letovice. Jeho historie sahá až do roku 1145, tedy do doby, kdy měly Letovice dokonce i své vlastní mýto. Našemu městu dnes vévodí tři významné dominanty. Kostel svatého Prokopa, kostel svatého Václava s klášterem milosrdných bratří a samozřejmě zámek s obrovským zámeckým parkem. Nesmíme ale opomenout ani nádhernou přehradu v blízkosti Letovic. Letovicemi od pradávna procházely důležité obchodní cesty. Z Brna k Litomyšli a pak do Čech, na sever do Polska, jiná do Olomouce. Tady vidíme náhrobní kámen pana Wolfa Dietricha z Hardecka z roku 1566. Tento kostel byl postavený v gotickém slohu pány z Letovic a pochází z poslední třetiny 14. století. Vám rád představil vzácného hosta pana Bohumila Vavříčka, majitele zdejšího zámku, který koupil od pana Kálnokyho. Dobrý den. První zmínka o letovickém zámku pochází z roku 1360, kdy byl na místě dosavadní dřevěné tvrze postaven rozsáhlý kamenný hrad. Koncem 17. století byla jeho zámecká zahrada koncipována jako anglický park. Tak toto je svatební apartmán. To už pro mě není. Ze zdejšího balkonu je nádherný výhled na Letovice. Nad zámeckou zahradou je nejen restaurace, ale i jízdárna. V létě se tady konají nejrůznější koncerty a festivaly. Posláním řádu milosrdných bratří byla vždy péče o nemocné a proto také zde vznikla tato pozdně barokní lékárna. Lékárna je součástí kláštera, jehož stavitelem byl člen řádu bratr Longinus Traub. V 18. století sem až do Letovic přišel z Vídně pěšky, jen se třemi zlatými v kapse. A protože jsme u milosrdných bratří, tak tato luneta zobrazuje podobenství o milosrdném Samaritánovi. A zde Kristus navrací zrak slepému. Tato lékárna fungovala celých 150 let až do roku 1934, kdy byla na náměstí otevřena nová lékárna milosrdných bratří. Asi se lidem už nechtělo chodit do kopce. V klášterním kostele je výzdoba barokní, ale i moderní. Ku příkladu těchto 14 zastavení křížové cesty od Jiřího Netíka. Zajímavý je obraz kojící Madony na bočním oltáři Panny Marie. Pod chrámovou lodí byla vybudována krypta, kde byl pochován zakladatel kláštera a členové řádu milosrdných bratří. Od roku 1936 jsou Letovice povýšeny na město. Máme téměř 7 000 obyvatel, ale co je důležitější, máme rozlohu více než 50 km čtverečních, což nás činí jedno z největších měst na jižní Moravě a dává nám obrovský rozvojový potenciál. Celý mikroregion Letovicko je protkán hustou sítí stezek pro pěší i pro cyklistiku. Vítám vás na letovickém Lekišky. Mé jméno je Jirka Nečas a tady na Lekišky jsem začínal jako díky modelařit a postupně jsem se dostal až k lítání na ultralehkých letadlech. Pořádáme tady na Lekišky různá soustředění a i závody, takže letovické Lekiště, ač je menšího charakteru a mladší, určitě co se týče velikosti akcí, si nezandá s většími Lekišky a myslím si, že máme být právem na co pyšní. V budově bývalé měšťanské školy z roku 1906 sídlí Turistické informační centrum. V budově je městská knihovna a Letovické muzeum. Nově otevřené expozice muzea nabízí možnost nahlédnout do historie společnosti Tilex, nejstarší textilky z dob Rakouska-Uherska,
která přibližuje historii textilní výroby v Letovicích. Spousta lidí díky státní silnici naším krásným městem pouze projíždí, což je škoda. Tímto krátkým filmem jsme chtěli ukázat krásy našich budov, krásy naší přírody a vůbec to, proč jsme tím nejlepším místem k žití. Dnes už asi nezáleží, zda je jméno Letovic odvozeno od náčelníka Leta, nebo zda si naši předci od tohoto místa slibovali více teplých dní než v okolí. Důležité je, že jsme součástí naší krásné vlasti a Letovice jsou její ozdobou. Přijeďte se k nám sami o tom přesvědčit.